Dobrý den, studenti. Toto instruktážní video by vám mělo pomoci pochopit blíže princip přiložení přílohy ke zprávě. Jak už víme, přílohou může být například soubor, obrázek nebo video. My budeme přikládat obrázek, který si nyní stáhneme z internetu. Do vyhledávače Google si napíšeme název obrázku, který si chceme stáhnout. Například e-mail, obrázky. Z vybrané nabídky si zvolíme obrázek, který se nám nejvíce líbí a ten si otevřeme. Stiskneme pravé tlačítko myši a zvolíme uložit obrázek. Obrázek si uložíme na námi zvolené místo, například na plochu. Po uložení obrázku si otevřeme naši e-mailovou adresu. Po načtení naší pošty zvolíme napsat nový e-mail. Do kolonky komu napíšeme e-mailovou adresu příjemce. Do kolonky předmět napíšeme stručnou charakteristiku e-mailu, například obrázek. Nyní můžeme připojit samotnou přílohu. Stiskneme Připojit soubor a najdeme námi zvolený obrázek. Stiskneme Otevřít. Nyní se připojuje příloha k e-mailu. Zda je příloha připojena, můžeme zkontrolovat pomocí této sponky, o které víme, že značí přílohu u e-mailu. Můžeme napsat i krátký text, například Ahoj, posílám slíbený obrázek. Po zkontrolování, zda jsme uvedli správnou adresu příjemce, zda jsme vážně přiložili přílohu, můžeme e-mail odeslat. Vaše zpráva byla odeslána. Doufám, že nyní už budete odesílat e-mail s přílohou bez jakéhokoliv problému. Děkuji za pozornost.